Jardo, nejlepší obránce první ligy v hodnocení účasti na ledě. Jaký je to pocit? Je to dobrý pocit a je to zásluha celého manšaftu. Jednak všichni tři golmani, co stáli v bráně, Strma, Kopra a Hanis, tak podávali dobré výkony a odzrkadlení i mojich parťáků z obrany. To znamená i Jirka Drtina, s kterým jsem hrával, Skinny a taky Milan Toman, takže jim patří velká vděka za to. A samozřejmě je velmi dobrý pocit. Je pro obránce tato statistika nejcennější? Říká se to. I když jsem přišel do Pardubic, tak bylo řečeno několikrát z úst pana Kuseho, že jeho zajímá statistika plus minus u obránců. To si myslím, že asi bude mít stejně nastavený každý generální manažer. Takže pro mě osobně velmi cenné, protože mě se to nějak nepovedlo a říkám velká vděka celému manšaftu a já jsem za to moc vděčný, protože stalo se mi to prvýkrát v kariéře a je to hodně pěkné číslo, no, kde se to zastavilo a říkám, jako samozřejmě vždycky může to být lepší, že to mohlo být víc plusu, ale i tak jsem za to moc vděčný a děkuju klukům, protože jejich to a jejich práce. To číslo zní plus 23 a stejně krásně asi zní číslo 10, což je číslo u gólů, u kterých jste byl v rovnovážném počtu hráčů na ledě za celou základní část. Tak jak říkám, je to odzrkadlení celé práce, komplet celého týmu, takže to, že mám tam 10 svojich jak kdyby a plus ještě 23, tak je to paráda, no, je to moc hezké. Dokázal byste vybrat jeden okamžik, kdy jste se na ledě cítil nejhůř během té základní části? Jednoznačně jo, vlastně jak v Brodě. To je jednoznačně nejhorší situace za celou sezonu, takže tohle bych si dal tak nějak do rámečku a nezapomněl na to, protože byl to hnusný pocit. Už jste to nějakým způsobem hodil za hlavu? Jo, to musí člověk. Já jsem se snažil to hodit co nejdřív, už v průběhu toho zápasu a snad se mi to aj nějak tak povedlo. No, ale člověk, druhý zápas, ani jsem to neměl v podvědomí už, takže... Ale samozřejmě hodně lidí vám to připomene a stalo se, bohužel. Teďka už se na tom můžu smát, protože naštěstí to dopadlo dobře, ale říkám, no, pocit to byl šílený. Teď už se chystáte na playoff, jak vy osobně se těšíte, až to vypukne? Já si myslím, jednak já i celý mančaft se cítíme hodně dobře. Pauza tam je, ale je to lepší, jak kdybychom se měli někde vybít energii v předkole. Takže chystáme se na to poctivě a těšíme se, hodně se těšíme. Zmínil jste předkolo, sledujete vy osobně, jak se to vyvíjí a kdo případně na vás vyjde ve čtvrtfinále? Zrovna dneska jsem to tam nějak tak sledoval, ale kdo vyjde, ten vyjde. My musíme porazit všechny, protože máme jasný plán, že jo. Předkolo zatím dobrý a držím palce Kadani, ať se jim to podaří ještě zvrátit, ať tam trošku zatočí vodou. Zmínil jste Kadaň, která na vás ve čtvrtfinále vyjít nemůže. Vzhledem k tomu, kolik hráčů hrálo letos za oba týmy, jste třeba i vy osobně rád, že to tak je, že ta Kadaň nemůže na vás vyjít? A to bych nějak tak ani neřešil nebo nespekulovat nad tím. Já říkám, jestli by dopadla Kadaň nebo ne, ale máme tam kluky, že jo? Takže jim držím palce. A to, že na nás nevyjdou, nevím, jak to hodnotit, jestli pozitivně nebo negativně, ale ktokoliv by dopadl, tak my je musíme porazit a chceme je porazit, takže. Takže si nevybíráte z těch zbývajících tří soupeřů, nebo neříkáte si, tenhle by byl lepší, tenhle soupeř by byl horší? Podle mě nejhorší věc vybírat si někoho, že ten bude dobrý, nebo ten bude zas takový. A zase koukat se na to, jak jsme s nima hráli v základní části, je taky trošku specifické, protože playoff je úplně o něčem jiném.